bude jeden neutron a ve třetím atomu budou dva neutrony. Jo? Takže vidíte, že jednotlivé ty vodíky liší se něčím obavou? Ne. Liší se pouze v jádře. A čím se liší v tom jádře? Počtem čeho? Počtem neutronů. Tady není žádný, tady je jeden, tady jsou dva. Takhle, když bychom měli hromadu různých atomů vodíku, s tím, že by tam byly takovéhle typy, tak tomu říkáme, že jsou to izotopy. Izotopy, které mají stejně protonů, stejně elektronů, ale jiný počet neutronů. Takže když budu mít hromadu a budu tam takovéhle typy atomů, tak říkám, že jsou to izotopy. Potom jsme si říkali, že když se do toho prvního napíšu H, tak ten ta jednička ta dole znamená co? No, to je to, ano, počet protonů a elektronů, to je stejné. A nahoru píšeme nukleonové číslo. To nukleonové číslo neudává dohromady co? Ne, to by dává dohromady protony a neutrony. Takže kolik je částic v jádře, jo? Všechny ty částice v jádře neudává. Takže nukleonové číslo to nepějí. Nukleonové číslo, protony plus neutrony. Jo? Neutrony. Takže když tady mám jedničku, tak mi to říká, že když mám jeden proton, tak tam nemůže být žádný neutron, protože je tady jenom jednička. Tady, jak bychom to zapsali? Tady dole bude jednička, protože protonové číslo je pořád stejné. A jak to bude nahoře? To tam bude. No, takhle. Dvojka. Protože tady máme jeden proton a jeden neutron, dohromady dva.